Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Tato videokapitola se věnuje práci ze skaláry a vektory. Nejprve si zopakujeme soubor matematických vztahů, které je nutné znát při převodech jednotek, tedy při práci ze skaláry. Snažte se vstřebat obecné vztahy a potom je aplikujte na konkrétních příkladech v této videokapitole. Při převodu jedné tisíciny na výraz 10 na x si nejdříve označíme počet desetinných míst, tedy 3 desetinná místa, což se projeví v exponentu základu 10. Mínus označuje právě informaci, že jde o 3 desetinná místa. A protože je výraz zakončen jedničkou, proto se před výrazem 10 na x neobjevují žádné další údaje. Při převodu čísla 1000 na výraz 10 na x označíme počet 0, což je v našem případě 3, a tento výraz se objeví jako koeficient u základu 10. Jedná se o kladnou hodnotu právě proto, že se jedná o nuly za číslem 1, které před výraz 10 na x nepíšeme. V případě, že nemáme pouze číslo 1, ale například, jak vidíte, číslo 3, pak opět označíme počet 0, stejně jako v předchozím případě. Znamenko mínus symbolizuje, že se jedná o desetina, setina či tisícina místa. A trojku napíšeme před výraz 10 na x. U čísla 3000 nejprve označíme počet 0, v našem případě jde o 3 nuly, a číslo 3 se tedy objeví jako exponent u výrazu 10 na x. Je zde kladná hodnota, protože se jedná o nuly za číslem 3. Ovšem toto číslo musíme zároveň zapsat před výraz 10 na x, což jsme u čísla 1000 nedělali. Podívejme se na převod čísla 22 desetitisícin. Nejprve se podíváme na počet desetinných míst po první platnou číslici, což jak vidíte jsou 3 desetinná místa. Trojka se následně objeví jako exponent u základu 10 a záporná hodnota označuje, že se jedná o desetinná místa. Potom už pouze chybí zapsat hodnotu 2,2 před 10 na minus třetí. Při převodu čísla 1320 si označíme počet míst za první platnou číslicí, což je trojka, proto se trojka objeví jako exponent u základu 10 a je to hodnota kladná, protože se jedná o počet míst za první platnou číslicí. Před výraz 10 na třetí už jen zapíšeme 1,32 setin. Následující dvě úlohy jsou spíše na procvičení. Opět označíme počet desetinných míst po první platnou číslici, tedy trojka. Objeví se tato trojka jako exponent. Záporná hodnota je zde, protože se jedná o desetinná místa. Následně stačí označit hodnotu 3,6 desetin a zapsat ji před výraz 10 na minus třetí. Při převodu čísla 2760 vidíme, že za číslicí 2 máme 3 místa. Tato 3 místa se objeví jako kladný exponent u výrazu 10 na x, tedy získáváme 10 na třetí. Opíšeme výraz 2,76 setin a výsledná hodnota. Zde máte příklady na procvičení. Stopněte si video a řešte. 27 desetitisícin upravíme následovně, označíme 3 desetinná místa, která jsou až po číslo 2, tedy zapíšeme 10 na minus třetí, záporná hodnota, protože jde o desetinná místa, trojka, protože se jedná o 3 desetinná místa a potom už stačí pouze výraz 2,7, který přinásobíme před 10 na minus třetí.
34 tisíc převedeme následovně za první platnou číslici 3, vložíme desetinnou čárku, tedy za touto číslicí máme 4 místa. Výraz 10 na čtvrtou, tato 4 místa označuje. Následně stačí pouze přinásobit hodnotu 3,4 před výraz 10 na čtvrtou a úprava je hotová. Ostatní řešení jsou podobná a nepotřebují dalšího komentáře. Následující vztahy ukazují práci s indexy při násobení výrazů 10 na x. Jak vidíte, dojde k tomu, že opíšeme základ 10 a při násobení se indexy vzájemně sčítají. Tedy pokud opíšeme výraz minus 3 a minus 4, tak jejich součet je minus 7, právě proto, že při násobení dochází ke sčítání. Výsledkem je 10 na minus 7. Podobný je postup u násobení 10 na třetí a 10 na minus čtvrtou. Opíšeme základ 10 a sečteme jednotlivé indexy. To znamená, sčítáme trojku a minus čtverku. Sčítání je umožněno právě tím, že se jedná o násobení výrazu 10 na x. Výsledkem je 10 na minus první. Ostatní řešení jsou podobná a nepotřebují dalšího komentáře. Zde je ukázka, jak postupujeme při násobení upravených hodnot. Nejdříve je nutné společně vynásobit hodnoty před 10 na x, tedy 2,7 na 1,8. Výsledkem je 4,86. A až poté společně vynásobíme výrazy 10 na x. Protože je násobíme, tak se jedná pouze o sčítání exponentů. V našem případě minus 3 plus minus 4, což je 10 na minus 7. Zde máte příklady na procvičení. Stopněte si video a řešte.